Myslím, že tímhle jsme kluky přivítali, ale možná to bylo málo ještě. Zkusíme to ještě jednou? Pořád nejdřív teď! No tak to by asi šlo, no. Tak. Já vím, že přátelé, tohle není náš večer, tohle večer Supernácie, ale když jsme tady. Jste tady? Jste tady? Je to svý, už se neptáš, co já, je to svý, proč jsem tě skapil, je to svý, jaký důvod jsem měl, je to svý. Je to zlý, prej radši mám odejít, je to zlý, prej už nemáš to říct, je to zlý. Hlápe všem stážku, co se domem stál, utáhl kravatu a nastartoval, ten chlápek všem stážku, že má. Musíme prodlužovat. Jsme postění, že nás kluci pozvali a vážíme si to. Vaši přátelé, ten večer Marcin a já jsem velice rád, že na to tady dneska stojíme si to. Skupina Nacie! Můžeme? Dáme to spolu. Tak ještě můžeme počítat.
Děkujeme moc. Albert, draku!